Dobrý den, já vás tu dneska samozřejmě opět s kolegou Ondřejem Šabatou vítám u našeho dalšího webináře. Těší nás, že ten zájem je pořád přetrvávající. Dnes jste to byli většina z vás opravdu i předem, tak se omlouváme za malinké čekání, ale přece jenom je lepší počkat i na ty, kteří čekají opravdu na čas. Tématem našeho dnešního webináře bude automatizace s Enablem, protože stále tu automatizaci omíle, omíláme s kolegou do jak je potřeba, jak je důležitá. Tak jsme se rozhodli, že přímo na tu automatizaci vám uděláme jeden samostatný webinář. Tak, dobrý den i za mě. Pokud byste se chtěli připojit, protože pak bude krátká praktická ukázka, jak si v Automation Manageru udělat vlastní skript, tak pokud už máte Insight, tak tady vidíte screenshoty, kde v Settings, Script Manager, vpravo nahoře máte Automation Manager ke stažení. Je to instalačka pro Windows a můžete se pak přidat k té tvorbě toho skriptu. Tak, zatímco já budu mluvit, určitě budete mít případně dost času se připravit na to, abyste se mohli zúčastnit té ukázky. Oh. Asi nejdůležitější otázka, proč automatizovat? A nejjednodušší odpověď je, abyste si ušetřili práci a čas. Standardně děláme různé průzkumy, ať už na našich roadshow nebo pomocí různých internetových online průzkumů, a z těchto průzkumů vyšlo najevo to, že až 82 poskytovatelů služeb, tedy vás, a je vlastně pro vás je nejtěžší a nejvíc časově náročná ta zpráva stávajících zákazníků. Samozřejmě pokud budete automatizovat ty úkony, a tohle číslo se zmenší. A až 53% z těch, kteří odpovídali na tu první otázku, právě upřesňovalo, že jde o naprostou rutinní udržbu zařízení, která mají ve zprávě Patch management, automatické obnovy a pouze 6% se častěji věnuje onboardingu nových zákazníků. Ale opět se vracíme k tomu, proč automatizovat, abyste si ušetřili práci a čas, dali víc prostoru svým zaměstnancům na důležitější úkony, které je potřeba dělat, a tím pádem se mohli věnovat i tomu, jak získávat nové zákazníky pod svou zprávu. A vydělávat tím samozřejmě víc peněz. A další otázka je, co vlastně byste měli automatizovat. A nebo co můžete. Ne, měli, ale co můžete. Uh, úplně na začátek můžete začít opravdu úplně běžný, běžnou údržbou, ať už jde o čištění dočasných souborů, které tam přetrvávají, můžete kontrolovat stav disku, můžete kontrolovat jestli jsou tam aktualizace platné, ale úplně nejlepší je, když přizpůsobíte vlastně, když se přizpůsobíte požadavkům vašich zákazníků a jejich prostředí. Ideální cesta je, dejme tomu jednou za měsíc se podívat, jaké nejčastější dotazy vám například padají do helpdesku, potom si na to vytvořit skript, aby se vám toto automaticky vyřešilo a tím se vlastně dostanete k tomu, že velikou, velikou část těch úkonů, které děláte pravidelně, dá se říct už jenom bezmyšlenkovně, musíte klikat, svěříte právě automatizaci, můžete se potom věnovat i tomu, zda i ty problémy opakující se vlastně nemůžou se řešit jinak. A kde se ženete skripty? Pokud si vyloženě nechcete skripty psát sami, což samozřejmě můžete, není to vůbec žádný problém, tak například, jak vidíte na výstřižku, tak můžete skripty postahovat, použít ty, které jsou v EF Automation Cookbook, najdete je na Enable Me, v záložce Resources a tahle knihovna obsahuje už opravdu veliké množství předem předepsaných skriptů stačí jenom přetáhnout, nasadit. Nemusíte se trápit tím, zda jste ten skript napsali dobře nebo nenapsali dobře. Automation Manager vám potom později ukáže Ondra. Další variantou je PowerShell. Nicméně není nutné stahovat nebo nasazovat pouze předem připravené skripty, ale například platforma Ensight uh, Insight nebo Encentral je plně schopná pojmout jakýkoliv váš skript, což znamená, že si to můžete postavit přesně podle toho, jak vy potřebujete, co chcete sledovat, co chcete automatizovat a je popravdě opravdu jenom na vás, zda využijete předem připravené nebo zda si sami vrhnete do toho, že si připravíte vše, co je potřeba. Já už zase předám slovo Ondrovi, který vám teď ukáže, co a jak se dá lehce připravit. Můžeme se nejdřív podívat na to, jak to vypadá přímo v rámci toho Insightu, Pencentral je tam dost podobně. Když si otevřete ten Script Manager, jak už jsem ukazoval na začátku, tady je ke stažení Automation Manager, tady si můžete naimportovat vlastní skripty, ať už to budou ty stažené soubory z toho automation cookbooku něco, co si sami napíšete, anebo to, co vytvoříte přes automation manager. dole vidíte vlastně všechny použitelné formáty těch skriptů, takže můžete tam dát i PHP, Python, klasické shellové skripty pro Linux, dávkové soubory pro příkazový řádek. A pak samozřejmě poslední možnost je tam AMP, což je zkrátka pro tu automation policy, z toho automation manageru. Nastavujete si tady vždycky název, popis, případně poznámky k použití, jaký je timeout na provedení a vybíráte, jestli se jedná o kontrolu nebo o úkon. Když to bude script check, tak to je vlastně monitorovací úkon, který se tam bude provádět pravidelně a potřebujete z toho skriptu mít nějaký výstup, který se vrátí jako hodnota pro ten monitoring. Pod tím máte ještě na zaškrtnutí pro jaké operační systémy ten daný skript je. To je to, co se týče importu, a když budete chtít vytvořit vlastní skript a nebudete úplně chtít všechno jenom psát, tak takhle vypadá po stažení a po instalaci a ten Automation Manager. Když ho otevřete nalevo, máte vyhledávání v objektech, máte tady jednotlivé kategorie co tam můžete dát, ale hledat v tom něco v tom seznamu, vzhledem k tomu, kolik objektů tam je, je poměrně náročné, takže vždycky doporučuji spíš hnedka nahoře použít to vyhledávání. Napravo máte help, jakmile budete mít nějaký blok s příkazem, tak vám k tomu vždycky zobrazí podrobnosti. A dole je status, kde obvykle uvidíte výstup toho skriptu, jak ho tady budete testovat. A pokud si tady chcete vyzkoušet tvorbu té automation policy, tak můžete dát new policy. V mém případě dám open policy, abych vám ukázal to, co tady uh, budeme dnes dělat. A v podstatě, jakmile dáte new policy, budete tam mít jenom input, output. A jako příklad jsem si pro dnešek vybral SSH sešnu, kde se to připojí k danému zařízení s tím, co tam zadáte za parametry a provede to ty příkazy. Takže přímo z toho dashboardu vlastně jenom dáte spustit skript, dáte si do parametrů to, co potřebujete a nemusíte se připojovat na počítač v lokální síti, spouštět tam nějakého SSH klienta, připojovat se k tomu zařízení přes něj a psát tam to, co potřebujete, uděláte to podstatně rychleji přímo z dashboardu. Pokud tedy budete dělat ten nový skript, jako první si můžete otevřít input a tady si zadáte input parametry. Můžete si je pojmenovat relativně, jak chcete, jenom pro tenhle příklad budete potřebovat stejné typy a stejný počet, co tady mám. První z toho bude string, bude to IP adresa na připojení, čili toho zařízení, kde to SSH běží a kam se chcete připojit. Uh, vždycky, když budete dávat ad, máte na výběr název toho, což je, dejme tomu, systémový název, tam doporučuji vynechat mezery, háčky, čárky a tak dále, a pak display, tam si to můžete popsat nějak hezky. Další je tip, na co bych upozornil už při tom zadávání, uh, je to buď string, date, number nebo password, cokoliv, co se bude zadávat do toho bloku jako heslo, musí být ve formátu password. Jinak vám to jako vstupní parametry ani nenabídne pro to, co má být heslo. A je to kvůli tomu, že ty hesla se tam ukládají a přenášejí trošku víc zabezpečeně než ty ostatní parametry. Abych to tady doplnil. Druhá proměna, co bude vstupní, bude tady username. A můžete si tam i předvyplnit hodnotu. Pro SSH jsem si tam dal samozřejmě ruta. A další proměna bude právě ve formátu password. To bude to heslo k tomu zařízení. Port opět, tam jsem si přednastavil 22 jako výchozí port pro SSH. A pak příkazy, co tam mají běžet. A jakmile si toto všechno nastavíte, tak můžete začít budovat ten proces jako takový. Takže první blok, co budete potřebovat, je Open Session, a jenom ho tady z toho levého panelu přetáhnete, jakmile ho dohledáte. A u každého z těch parametrů můžete kliknout na tu ikonku toho řetězu, čili jako link, input parameters a v tomhle případě klikám na server name or IP, takže to bude ta IP adresa. V podstatě budu jenom kopírovat to, co je pod tím. Zase username, input parameters username, password, to samé, pod to samé. můžete tady nechat na pevno vyplněnou 22, doporučuji spíš si tam pro jistotu přihodit ten vstupní parametr, aby nebyla nutnost upravovat skript a jenom se změní parametr pro běh toho. V případě, že byste náhodou měli připojení k nějakému zařízení, které to SSH má na nestandardním portu. Uh, další blok, poměrně jednoduše, bude Send Comments and Receive Response. Jakmile ho tam přetáhnete a přetáhnete ho vlastně pod to Open Session, jako první to po vás bude chtít Session ID, to si nalinkujete z toho předchozího bloku, kde vlastně vidíte, že tam je spousta výstupů. Může vám to vyhodit, jaká se používá šifra, verze klienta, stav, jestli je to připojená, připojené, host, host key. ale vás tady bude zajímat SSH session ID. A další, co tam bude, bude příkazy ke spuštění. Tady to vlastně bude s input parameters, ty příkazy ke spuštění. A pak můžete nastavit timeout. Ten je interní čili přímo v rámci toho skriptu, nenahlásí vám to tady timeout v dashboardu, přímo když by doběhl tenhle, ale můžete si tady přihodit třeba další blok, který vám nějak hezky vypíše, že došlo k timeoutu. Dají se tady samozřejmě použít podmínky, čili můžu tady dát if else, pokud dojde k timeoutu, vypíše mi to hlášku, pokud nedojde k timeoutu, tak to jenom bude pokračovat na uzavření sešny a výpis celého skriptu. Opět můžu si tady nalinkovat parametry, ale pokud tu nic ručně nepřidám, tak v případě, že všechno proběhne, bude to nula a v dashboardu se mi to zobrazí, jako že to úspěšně proběhlo. Opět u toho posledního bloku je lepší tam tu sešnu po sobě uzavřít, takže dáte close connection a SSH session ID opět nalinkujete k tomu parametru, co byl v tom Open Session. Ještě mám trošku vědu, abyste si případně mohli kopírovat strukturu toho, jak, je, jak jsou tady ty command bloky postavené. A tohle je v podstatě jeden z těch velice jednoduchých ještě a nějakých automatizačních procesů, ale samozřejmě tím, že tady máte objekty například pro doménu, pro zprávu souborů, pro management Hyper-V, SQL a tak dále, VMware případně, tak tady můžete automatizovat strašnou spoustu věcí. Zároveň to můžete použít i pro tvorbu skriptů pro ten monitoring, takže třeba v rámci VMware můžete tahat status těch virtuálních strojů a napojit si to jako monitoring a tak dále. Já tedy asi zastavím sdílení obrazovky. Záznam samozřejmě bude k dispozici, pokud byste si to chtěli vyzkoušet později sami a přehodíme zpátky na prezentaci. A pokud máte jakékoliv dotazy, můžete psát do chatu a já předám slovo zpět kolegyni. Pokud by vás zajímalo cokoliv dalšího, nebo vás případně při tom, až budete zkoušet sami něco připravovat pomocí Automation Manageru, něco trápilo, určitě se na nás obraťte, moc rádi vám s čímkoliv poradíme. A ještě vám teda s kolegou necháme kdy kdyby případně něco mělo dorazit. Já vám zatím tady děkuji. Já vám moc děkuji, přeju vám klidný zbytek týdne a někdy v budoucnu opět nashledanou.